Krásné naladění, milí diváci, mám velkou čest přivítat ve studiu vzácného hosta Pálany, Nády Pálany, ten, který čte z palmových listů. Dobrý den, buďte u nás vítán. Namaste. A jeho úžasní tlumočníci Pára a Pavel. Dobrý den. His translators Pára and Pavel. Já jen tak dodám, že nejste obyčejní tlumočníci, že tlumočíte více než jenom řeč, než jenom jazyk. And in addition, you are not only the translators, you translate the palm leaf reading, the palm leaf predictions. My name is Palani Sami Chinnappa. I am from South India. It's called Tamil Nadu. My family is blind from the palm leaf reading. Moje jméno je Nády Pálanisvámí Chinnappa. Pocházím z jižní Indie a žiju se svojí rodinou v Tamil Nadu. So after my complete my university, I went to my uncle ashram, so palm leaf ashram. Mm-hmm. So there I was a student in the ashram. A vlastně poté, co jsem dokončil svá vysokoškolská studia, tak jsem přišel ke svému strýčkovi, který je čtečem v ašrámu, vlastně, který je čtečem palmových listů. Ashram means is a gurukul, so it must I want do service for my masters. A ashram to vlastně znamená, že je gurukula, místo, kde jsem se učil a kde jsem musel poskytovat službu, kde jsem překládal. This is the first steps. It means I want to wash my master clothes and clean the ashram. Mm-hmm. And there is a cow farm, so I want to every day clean the cow farm. A vlastně úplně první úrovní toho učení je, že jsem musel pomáhat při uklízení toho ashramu. Všechno připravovat, všechno uklízet and cow farm. Malá farma s krávama. Tak to byly všechny. Protože kráva je posvátné zvíře, zvíře zasvěcené Šivovi, takže to je velká služba starat se o jemu zasvěcená zvířata. So we are like 15 students. So after my master watching everything, how we are doing the work, how we are interested in the work, then they choose somebody for the palm leaf reading. Mm-hmm. A vlastně na tomhle prvním, na téhle první úrovni jsme bylo nás 15 studentů, kteří takhle vlastně byli sledováni těmi mistry, jak se osvědčujeme v té službě. A poté, co oni viděli, jak se každý den chováme a jsme schopni dobře vykonávat tu službu, tak vlastně z nás potom byli vybráni jenom někteří pro učení se čtení palmových listů. So after choosing, we want the service for the people who are all coming to Nadi reading. So we service for what they want. First we want the service for the people. Mm-hmm. A vlastně další, ten, další ta úroveň byla dělat službu pro lidi. Vlastně dělat, být tam k dispozici pro ty lidi, pro to, co potřebovali. Service means they want the food, they want tea, coffee. So I want to arrange everything for the people. Yeah, for the clients. Yeah, clients. A vlastně ta služba spočívala v tom, že asistovali všem těm klientům, kteří přicházeli pro ta čtení. Připravovali pro ně jídlo, připravovali pro ně vodu, kávu, cokoliv, tak byli vlastně pro tu službu tam k dispozici. So after in this process, anyone have the good day, we will start to learning the palm leaf reading. A poté, co byli plně zacvičeni v tomhle procesu, tak jednoho dobrého dne začalo to pravé velké učení, jak vlastně číst palmové listy. So after I'm studying in the palm leaves, so day by day I developed, then finally I became a palm leaf reader.
A poté já jsem vlastně studoval všechny ty náležitosti, co se týká čtení a porozumění palmovým listům. A den za dnem vlastně jsem se vyvíjel a nyní jsem vlastně čtečem palmových listů. So last 20 years I am doing as a palm leaf reader for service for all people. Posledních 20 let vlastně je to mojí náplní čtení palmových listů. Posledních 20 let jsem čtečem palmových listů. Jestli se nepletu, palmové listy jsou psané v sanskrtu. Znamená to, že jste se musel naučit i vlastně starou řeč? I think that palm leaves are written in Sanskrit, so you had to learn also Sanskrit language. This is not a Sanskrit, this is a old Tamil. Tohle vlastně není Sanskrit, to je starotamilština, v čem jsou čteny. Old Tamil means it is equal to Sanskrit. Ale vlastně myslí se tím, že ona je velice podobná, ona je jakoby stejná jako Sanskrit. This is difficult to for studying because who are the Tamil language people speaking and the palm leaf Tamil, it is difficult, different format. Ale pro lidi, kteří mluví normální tamilštinou, tak je to náročné. Ta starotamilština je jiná než ta současná tamilština. So we want to find out the proper word and the proper meaning. Because in Tamil, for one word, it is lots of meanings. So we want to find out the proper meaning, who is the person coming to palm leaf reading. It's not easy. A není to vlastně jednoduché spojit vlastně toho člověka s tím listem, protože v té tamilštině, in the old Tamil or the old Tamil. Old Tamil. V té starotamilštině je vlastně pro jedno slovo strašné množství významů. Ty úrovně, vlastně, které to slovo pokrývá, je strašně moc. Takže proto musí dělat tu práci velice pečlivě, aby věděli, kdo skutečně pro ten list přichází. To je jako kdybychom se my učili staroslovenštinu a četli staré záznamy ve staroslovenštině, že jo? To je asi něco, co tak dokážu představit, že to je tak asi náročné. Alžběta says that it's maybe comparable to old Slovakia, yeah? That it's... Yes, yes, some old language and dancing. Takže to vyžaduje i určitou inteligenci, nejenom duchovní naladění, napojení, ale určitou inteligenci. So beside the connection, beside the channeling, you also need some intelligence to work That's it That's also out. Important. Je, to je taky důležité. A teď by mě zajímalo, jak se s Pavlem vůbec ty dostal do Indie, k Nádímu, čili k Palánimu. A jak to všechno vlastně vzniklo, to vaše přátelství, spojení, spolupráce? Tak úplně na začátku já jsem si přečetl knížku o knihovnách palmových listů. A říkal jsem si, že je naprosto neuvěřitelné, že vlastně já dám otisk palce a podle otisku palce někde v daleké Indii mě bude vyjeven moje proroctví. Vlastně ten čteč palmových listů ohodne moje křestní jméno, křestní jména mých rodičů, moje datum narození a tohle všechno. Ale tohle to všechno není důležité. Vlastně, že to někdo umí, protože asi bychom našli další disciplíny, kde jasnovidci tyhle ty věci poznají prostě nebo uhodnou. Ale to, co pro mě bylo nejpodstatnější, je, že mi bylo vyjeveno to proroctví, ale také poslední kapitola, která mluví o nápravách. To znamená, jak já můžu aktivně měnit věci v životě. Tak to pro mě bylo naprosto zásadní, ta aktivní tvorba a účast vlastně na tom mém životě. A jak jsme se potkali s Palanim, já jsem první dvě čtení absolvoval s německým spisovatelem Thomasem Ritterem a pak jsem jednoho krásného dne 18. ledna 2009 přiletěl do Pune a tak mi to vrtalo hlavou, ačkoliv jsem chtěl navštívit Osho Multiversity Ashram, ale pořád mě vrtalo hlavou, jestli náhodou také v Pune nenajdu čteče palmových listů. Putoval jsem velmi dlouho a když už ty rikšové nevěděli, co se mnou, tak řekli, a nehledáš ty jižní lidi? Já jsem říkal, a už nevím, jako, prostě už mě to nebaví,
možná hledám jižní i lidi. A to jsme byli 300 metrů od centra, kde v té době pracoval Palany. Zastavili jsme tam, já jsem vešel a v tu chvíli jsem věděl, že je to něco osudové. A absolvoval jsem teda další čtení, samozřejmě. A od začátku jsem věděl, že ta sdělení nejsou jenom pro mne, ale že tam je nějaký vyšší, nějaká vyšší moc, abych nějakým způsobem přivezl ty čteče palmových listů do Evropy. Tak nějak to začalo. Měl jsi i tu možnost vidět to prostředí tam, kde ty palmové listy jsou uloženy, jsou v nějakých šuplících, regálech? Jak to vlastně vypadá? Já si dokážu představit, to musí být obrovská knihovna, kde jsou zasunuté ty palmové listy? Ta naše představa je taková, protože v době vysokoškolských studií jsem samozřejmě chodil do Klementína a listoval jsem tam v mnoha knihách a tak dál, ale takhle to není. V tom centru něco jiného je, když se bavíme o té centrální knihovně, kde samozřejmě najdeme množství regálů, množství vzácných svazků, které popisují nejrůznější vědní obory od medicíny, aritmetiky, architektury a tak dál, a tak dál, a tak dál. Ale když jsem se dostal právě do toho centra palmových listů, kde jsem potkal Nádího Palanyho a Nádího Šivu v Koryalgon Park v Pune, tak tam byla úplně obyčejná čekárna a za tou čekárnou bylo několik místností, kde se četlo. Kdy vlastně vznikly palmové listy? Existuje nějaký datum, kdy se někdo někde vymyslel a teď budeme sepisovat lidské osudy a začneme dnes a skončíme třeba až za tisíce let a napíšeme tolik a tolik lidských osudů. Jak to vlastně vzniklo a kdo to vlastně vymyslel? Koho napadlo začít zapisovat lidské osudy? Asi se zeptám rovnou přímo tady Nádího. How did it start, the palm leaves? You know, who wrote them or... So the palm leaves are written by Maharishis. Maharishis called, there are lots of spiritual energy people. A palmové listy jsou vlastně napsány Maharishiema, tak to jsou označení vlastně velcí rishiové lidé, kteří opívají velkou duchovní energii. So actually we are prepared like who are called a high knowledge in the spiritual, we are called Maharishi, then Rishis, then Siddhas, like lots of steps in the spiritual. A vlastně v jejich duchovní hierarchii je množství těch úrovní, kdy ty první, ty nejvyšší, kteří mají největší přístup, ten duchovní, jsou ti Maharishiové, ty mají největší vlastně tu duchovní energii. Pak jsou Rishiové a pak jsou Siddhas a další. So it's called total seven Maharishis. A celkem mělo být těch Maharishiů sedm. So there are written about the human life story prediction in the palm leaves, the ancient time. Ti vlastně zapsali ty osudy těch lidí do palmových listů. So in the main rishi we are called Agastya Maharishi. A toho hlavního představeného těch Maharishiů nazýváme Sant Agastya Maharishi. So we are all, our people is belonging to astrological family. A vlastně ty lidé té naší rodiny patří k astrologické rodině. The ancient time onwards, so our family keep this work for the people. A vlastně naše rodina vlastně udržuje tohleto dědictví tohohle typu práce. A kdy vlastně se začaly psát první svitky? And when listy. Did it start the first writing it of was 3000 years before 3000 yes jo bylo to před 3000 lety to první zapsané na list. A jaký to vlastně mělo význam? And jaký byl ten hlavní popud? Why was written, what was the reason? Or so it was important for the future people, how they want to live, so what are the problems, so how they want to clean the problems. Because this is related to soul, how they want to clean.
everything. So spiritually they give to the people, it is working for the people. For their souls. Yes. A vlastně bylo to vytvořeno se záměrem pro budoucí generace, do budoucna, protože viděli, s jakými problémy se budou potýkat, co vlastně budou potřebovat vědět pro to, aby mohli vyřešit ty problémy, vyčistit. Bylo to vytvořeno se záměrem pro jejich duše, pro pomoc jejich duším, aby věděli, jak najít vlastně cestu z těch problémů. So for the human beings, why the problem is coming, so which base it is coming, so how it is clean, how it is going, and how we want to manage the life related to marriage and business, children. So mm-hmm. what are all problems it will come, and also they are given the solutions. Mm-hmm. A vlastně v těch palmových listech je možno nahlédnout do hlubších souvislostí vlastně. Je možný nahlídnout, jak ty problémy vznikly, kde je ta příčina, jak se projevují a zároveň, jaká jsou ta řešení, jak z toho ven. Jsou to návody vlastně, jak nejlépe řídit ten svůj vlastní život, jak řídit dobře partnerský život, jak řídit dobře ten třeba i pracovní život. Jo, jak dobře žít, tak aby to bylo v souladu s naší duší. Mě fascinovalo, že přečítáte minulé životy člověka, současný život, téměř exaktně, a k tomu ještě budoucí životy. It really surprised me that you read the previous lives, the present life and also the future life. Yes. That's something. Yes, everything written in the palm leaf, written by the Maharishis. Past, future, present, everything. Je to všechno napsáno v palmových listech díky Maharishům. Stává se, že k vám přijdou lidi, kteří u vás nemají palmové listy, že prostě se spletou? Does it happen that somebody comes and doesn't have the palm leaf? Yes, it's not like sure everybody have the palm leaf. It is a destiny. Tohle není otázkou jistoty, že každý má palmový list, to je otázkou osudu. And also the timing is important. When they have the destiny, in that time, wherever living in the world, so they come to see the palm leaf. A vedle toho je to také otázkou načasování. Pokud vlastně je to v souladu s jejich osudem, dobré načasování, že si ve správný čas přijdou pro tu předpověď, taky dostanou. Ale může se taky stát, že přijdou ve špatný čas, ačkoliv ten list existuje. A ať jsou kdekoliv na světě, tak pokud je to ve správný čas a mají ten list dostat, tak vlastně přijdou pro to čtení. For the palm leaf, no language, no religion, no community. A pro palmové listy vlastně není žádný předpoklad nějakého náboženství, nějakého uskupení, nic takového. To stojí nad vlastně těmi náboženstvími nebo nad těmi skupinami oddělenými. Já se přiznám, že jsem si to přála už, nebo si to přeju už dlouhých 20 let. 20 let jsem toužila potom dostat se do knihovny palmových listů a nechat se tam přečíst svůj osud. A celou dobu jsem na to čekala. Vy jste tady byl před 4 lety, měla jsem s vámi rozhovor a tak jsem toužila potom si nechat přečíst ten osud a stále mě se drželo a stále jsem to nemohla zrealizovat až teďkom konečně. Nedávno jsem měla příležitost si nechat číst z palmových listů a byla jsem v šoku, jak je to přesný. Hodinu, den, všechno jste vlastně se tam dalo vyčíst. Přesný jméno mých rodičů, přesný jméno mých příbuzných. A co mě šokovalo, já jsem se tady nenechala přečíst, ale jedna známá si nechala přečíst přesný datum u svého úmrtí, což mě úplně položilo téměř na hodinu. Takže já můžu potvrdit, že ti, kteří to zapisovali, museli být dokonale napojení na Akašu. What really surprised me that was what really I wanted last 20 years. I wanted to have my palm leaf reading. When you were here 4 years before, I really loved to and I thought about it. But you know, the time went, and then I had also the reading,
And really surprised me that so many exact information there was. The names of my father, mother, yeah, everything was there really written. So I can also say that the Maharishis really should have been very well connected to Akasha, because everything was according to my reality. Mm-hmm. And also my friend had reading, and she also had there her date of the death, so that's really for me shocking. That is energy from the Maharishis. To je energie Maharishi. Mm-hmm. Fascinovalo mě to, jak z těch úzkých řádků, těch malinkých písmen, se schopný to všechno přečíst, tak jste se u toho asi zapotil pořádně. A co mě ještě víc fascinovalo, že vlastně jste dokázal propojit všechny ty časy. To, co jste četl, tak jste dokázal propojit s minulostí i s budoucností. Je to naprosto fascinující záležitost. A teď trošičku předešlu, že vlastně, Pavle, ono je možno si nechat číst palmový list i na dálku, že? Ano. Úplně na začátku ta čtení byla možná jenom v Indii. A několikrát jsme udělali návštěvu čtečů palmových listů tady v České republice, ale v současné době to možné není. Takže jsme přemýšleli o tom, jak zprostředkovat tady tuto službu, a našli jsme způsob díky naší moderní technice, takže po Skypeu je možné realizovat čtení palmových listů. A v průběhu loňského roku jsme hodně pracovali na zlepšení té komunikace, takže dneska vlastně lze udělat obrázek nebo otisk na dálku a poslat ho do našeho centra, a dál už se pracuje s tím hledáním toho palmového listu, a to čtení lze realizovat z centra palmových listů, které máme v Praze 7. Všimla jsem si, že to je pro vás velmi vyčerpávající, nejenom teda to překládat, ale i srovnávat všechny ty časy. Kolik jste schopný přečíst palmových listů denně? Kolik klientů jste schopný zvládnout denně, načíst denně? I realized that it's very exhausting to do palm leaf reading. So how many clients you are able to read to them in one day? It's about five people is possible. Pět lidí je tak možné v ten den. A každý člověk vás stojí 2 až 3 hodiny, se jsem si takhle všimla správně. And every person the reading lasts 2 or 3 hours, isn't minimum 2 hours, maximum more than 2 hours. Minimum jsou 2 hodiny, a maximum je více než 2. A vlastně to zabírá to velký proces, jo, matching a samotné čtení, potom otázky, takže toho času. Čili otázka, kde berete tu energii na to? 12 hodin v kuse, a vím, jak je to vyčerpávající. So you are working 12 hours a day in the process? Yes. Are? So for all people coming, they have sometimes lots of questions. Some people is going to 2 hours, somebody going to 2-3 hours. It depends people energy. Je to tak, opravdu většinou strávím tou službou 12 hodin denně. Záleží, kolik vlastně těch otázek lidí má, jaké ty otázky jsou, ale většinou to trvá ty 2-3 hodiny. A záleží na jejich energii taky, jak vlastně je to rychlé nebo pomalé. Vlastně de facto je přečteno vše, co v danou chvíli má být přečteno. To znamená, nejde vlastně říct, po 4 hodinách končíme. Jo? Takže on není ničím limitován. Já osobně jsem zažil čtení palmových listů ve Valštejnské loďi, které četl Palani i Shiva dohromady, a to čtení trvalo asi 5 a čtvrt hodiny. V danou chvíli člověk dostane vše, co má dostat. No moment, a tam je ještě možnost se dál vyptávat, že člověk pak může pokládat spoustu otázek, a vy vlastně ještě pak pokračujete tím, že stahujete informace ještě na ty konkrétní odpovědi, že? This is like a shorthand, so lots of meaning in the palm leaf. So while they are asking the questions, so we check in the palm leaf. So sometimes people
listen the prediction, that time they are not listen properly. Only they are thinking about the question only. Yeah. So because already given the answer, but again they asking the question. So it must again we want to give the answer for the people. Tam vlastně je více těch situací někdy opravdu během těch dalších vlastně otázek. On tím, že ten text má mnoho úrovní, je to prostě symbolický text, takže on je schopný potom ty otázky s tím znovu propojit, s tím jejich listem. A zároveň taky se velice často stává, že lidé vlastně jdou do toho čtení tak moc s tou nějakou otázkou, že nad ní přemýšlí celou dobu během toho čtení, pořád, že potřebují jí zodpovědět, že vlastně vůbec neposlouchají, co je jim v tu chvíli čteno. Takže oni pořád jenom si přemýšlejí o té otázce v hlavě a pak vlastně, ačkoliv on už jim během toho čtení dá tu odpověď, tak se na ní znovu zeptají, jo, protože vůbec to nevnímají. Takže někdy je to dlouhý proces, protože znovu vlastně on musí říct to, co už řekl už během toho samotného čtení. A co děláte, když se vás zeptá na něco, co není v palmových listech? And what do you do if somebody asks about something what isn't in the palm leaves? It's not, so we'll say it's not here. Když to tam není, tak prostě řekneme, že to tam není, no. Takže já jsem se všechno ptala správně, vy jste tam všechno vyčet, všechno jste mi odpověděl. So, to je taky předem daný, na co se zeptám? You know, today also one man is coming, he listen the prediction. But in the question he asked about the Ramana Maharishi. So what is connected with Ramana Maharishi with him? If he's there, I give the answer. So this is life story about him only. So I'm saying no, here is no answer about the Ramana Maharishi. Jo, my se především můžeme ptát na věci, které souvisí s námi, s naším životem. Když někdo přijde a ptá se třeba na Ramanu Maharishiho, tak může dostat jenom odpověď z hlediska jeho nějakého spojení s ním, ale pokud tam ta informace o něm není, tak prostě řeknu, že tam není. A prostě informace o Ramanovi Maharishim budou v jeho listu, v jeho jo, informacích o jeho životě, o jeho cestě. So what are the question? If answer is yes, yes. If no, we are say no, this is no answer here. A prostě odpovídám to, co vidím v listu. Jestli odpověď je, že tam je ta informace, tak řeknu ano. Pokud tam není, tak řeknu ne. And if not there, we have some other separate chapter is there, like marriage chapter and business chapter, children chapter. If suppose they ask anything question related to business, so the, we want to open the business palm leaf. A pokud vlastně není tam ta informace o tom, tak máme ještě další vlastně další kapitoly, které jsou vlastně speciálně rozdělené na podnikání, práce, partnerský život, děti. Takže pokud ten člověk chce otevřít a věnovat se speciálně tomuhle odvětví, tak je možné otevřít tu samotnou kapitolu a v ní vlastně potom číst, pokud chce další informace, které tam nejsou. So that's why what people ask you to us, we want to check the perfect answer, then give to the people, then only they are happy. So we want to wait for the people. A my vlastně čekáme vždycky na to, aby ti lidé byli uspokojeni, aby dostali tu správnou odpověď, takže se snažíme najít ty cesty, pokud tam někde ty informace jsou, tak se jim je snažíme dát. So that's why for palm leaf, we can't say timing. You have this like time. Somebody have 1 hour, 2 hour, 3 hour, depends the prediction and the questions. A vlastně to časování je vlastně opravdu různé. Pro každého může trvat jinak na základě jeho otázek, na základě toho, co je pro něj připraveno, jako to samotné čtení. Co mě fascinovalo, pracoval jste ještě s astrologií. Během chvíle jste mi řekl věci, o které by normální evropský astrolog luštil hodiny. To jste se učil osobně sám, astrologii, nebo jste říkal, že ve vaší rodině se praktikuje astrologie? So you also studied beside the palm leaf reading also the astrology. You said that you also have your family very known in astrology, so that's... Yes, basically we are all from the astrological family. And besides that, we are all doing the palm leaf reading. So that's why whenever people come in, so it must be, we want to give the proper answer for them. We want proper way for them. So you studied the astrology also to make the best answers. Yes. Yeah, yeah.
Ano, je to tak, jak jste říkala, vlastně je naše rodina spojená s astrologií. Vlastně v naší rodině se studuje jak astrologie, tak čtení palmových listů. A abych právě věděl, že dávám co nejlepší, nejpřesnější odpovědi lidem, kteří chodí s těmi otázkami, tak zároveň koukám i na ty astrologické aspekty. Ještě by mě zajímalo, Pavle, ty máš zkušenosti x osudy lidí, kteří si nechají číst. Zažíváš třeba někdy přímou a rychlou reakci? Třeba na nějaké zajímavé čtení, dejme tomu varování, co, když se nedá pozor, že se stane to či ono. Zažíváš to někdy přímo live? Zažívám, řekl bych, v jedné speciální kapitole, která vlastně se nazývá Take Care. V rámci toho vlastního čtení palmových listů procházíme různými periodami a procházíme také těmi periodami Take Care, dávej na sebe pozor. A to dávej na sebe pozor má několik dalších, řekl bych, podkategorií. Ta první je třeba přírodní katastrofa, takže ten čteč palmových listů třeba řekne, dávej si pozor v tom a v tom období na pobyt v přírodě. Pozor zejména na element vody, na element ohně. Další, co je, a je to velmi často v poslední době, právě v této náročné době té Kali-jugy, u nás říkáme transformace, a týká se to vlastně nehod na silnici. Další kategorie vlastně může být zdraví, další kategorie je teroristický atak. Jo, takže to jsou všechno věci, které ten čteč v tom palmovém listu může najít. A jeden příklad za všechny. Úplně nedávno měl jeden můj známý právě tu informaci, dávej si pozor na silnici. V tom případě to neznamená, že bychom vůbec na tu silnici nemohli jezdit a budeme jezdit radši vlakem. Ale určitě, vlastně, když jedu po dálnici, tak nepojedu 160, ale pojedu radši 120. A před dvěma dněma jsem dostal krásný obrázek od mého přítele, který mě vyfotil velmi drahé luxusní auto, které bylo úplně na odpis. Přežil to ve zdraví a to auto už neexistuje. A přesně říkal, že měl přesně tohleto období, aby si dával velký pozor vlastně na silnici. Nádí, můžu se zeptat, jestli znáte osud České republiky? A pokud ano, tak jak to bude s námi vypadat od současné doby do budoucna, aspoň těch prvních 10 let, to bych tady ještě měla žít. So, Nadi, do you have some information about the fate of Czech Republic, about the destiny, how it will be in the future from this present time? Nebo 20. 2 or 20 years in the future, how it will be? So actually, we are called the Kali Yuga start. Kali Yuga means like new technology. So new technology is going to destroy everything. Vlastně tu dobu, která začala, tak my nazýváme Kali Yuga, nebo doba, která probíhá. A Kali Yuga v překladu znamená nová technologie. A to vlastně znamená nová technologie, která všechno zničí. So what is the protection for that? So spiritual way is the best. A co je vlastně ochranou před tímhle zničením, je duchovní cesta. So we want to be spiritual and we want to keep the ancient things follows like a natural medicine like this. A vlastně to naše duchovno může velice podpořit následování těch starověkých cest, těch používání přírodních medicín, původních vlastně ne. Jak rafinovaných produktů. So we are going to follow the spiritual activities. We are going to minimize the problem. A vlastně pokud půjdeme po té duchovní cestě, tak budeme schopni zminimalizovat ty nastávající problémy, které tato doba přináší. Now everybody is going to fast, so neighbor also kind of attacking each other. So everybody go and work and come back to house sleeping, then going to work. It's like missionary life is going on. Like missionary life.
A vlastně ten náš život by měl se odvíjet vlastně v dobrým tempu nebo v, jakoby v tempu jakoby mise duchovní, kterou budeme vykonávat a správného způsobu života. Ne, že budeme s někým bojovat nebo soutěžit nebo budeme vlastně řešit ostatní. That's why lots of people have the stress and the stress make the disease. Everything problem. They have money, but they have no peaceful. A vlastně je potřeba v tomhle, v téhle době právě následovat tu klidnou cestu a svůj vlastní rytmus, protože tahle doba vytváří hodně těch stresových situací, to, že sice vyděláváme peníze, ale vlastně nežijeme ten život v klidu. So nowadays the spiritual only give the peaceful good treatment for all the people. A vlastně jenom to duchovno pro nás vytváří ten klidný harmonický život. And the palm leaves also another opportunity for the people because we can say everybody have the palm leaves. So who have the palm leaves, they see the palm leaves, listen to the prediction, what are the karma and the remedies. It must, as a human beings, we want to clean everything in this world. This is a good opportunity. A vlastně i ty palmové listy jsou pro nás velice dobrou příležitostí. Vlastně jsou, můžou nám být velice dobře nápomocný právě v tom, jak dobře ten život žít, jak ty věci vyčistit. Jsme vlastně lidské bytosti, které sem přišly proto řešit ty problémy a dál se vyvíjet. Takže palmové listy můžou v téhle době právě dobře nám ukázat tu cestu a ty způsoby, jak věci vyčistit. A jak se vám líbí duchovní potenciál naší země? And how do you like it, our spiritual potential? Do you feel the spiritual energy in Czech Republic or is it? Yes, in my case, last 10 years I'm connected with the Czech Republic and now I see lots of people in the spiritual. They want a peaceful, they want a peaceful life, they want a good husband, good children. Before yes, but now the children are drinking, parents are worried very large. So they want a peaceful life now. Vlastně ten posun tady vidím tady vlastně během těch 10 let, že mnoho lidí začíná být duchovnějších, začínají se zajímat o duchovní otázky. Zároveň tady taky vidím mnoho rodičů, kteří vlastně přichází i ke mně s těmi otázkami ohledně jejich dětí, že vlastně mnoho dětí tady má třeba, nebo bojí se o to, aby děti neměly špatné chování, aby nezačaly třeba pít nebo zkoušet nějaké další látky. Takže vidím tady i tyhle strachy vlastně i těch rodičů, ale zároveň i mnoho duchovně se probouzejících lidí. So everybody want the peaceful life. So everybody have inside some feelings, but they have no time for share the feelings and everything. A vlastně mnohem naléhavější mu připadá, že jsou teď ty otázky, jak žít ten život skutečně spokojeně. Jak vlastně mít tu dobrou rodinu, dobré partnery, jak mít dobrou cestu pro svoje děti, aby i oni byly spokojené a jak žít ten život v harmonii. Takže to jsou nyní ty hlavní otázky. So in my case also, so when I meet the people in Czech Republic, I'm asking them, how about the families, how about the parents? You have good relationship there, say, yes, okay. Ale then ten problém vlastně v dnešní době je to, že nemáme čas. Čas není ani na to, aby tyhle svoje přání, aby tyhle svoje emoce sdíleli. Není pro ně čas, aby mohli s lidma mluvit, aby mohli nějakým způsobem spolu i komunikovat. A vlastně, když přijdu do České republiky, tak se jich zeptám, jak se teda máš, jak se ti daří. A oni říkají, tak jako nemám čas, není to úplně dobrý, je to náročné. But the same time when they are also involved in the spiritual activities, so they are coming to India, I saw lots of people in the temple, they are doing the puja. In the puja, I asked them, you are going to do the puja for whom? So in that time, they love all the family members. They tell all the family members, they are interested to puja for the, all the family members. Ale zároveň, když potom se vydají třeba na duchovní cestu a jedou i dělat rituály do Indie, různé půdži, tak můžou dělat třeba i půdži za rodinné příslušníky. A když se právě ptám, za koho chceš dělat vlastně tu půdžu, tak vlastně jmenují všechny svoje rodinné příslušníky, že vlastně na ně myslí a jde jim o dobro vlastně celé té rodiny, aby se všichni měli dobře. So
everybody each other love, but they have no time, they have no feelings, and the culture is make the things for the people. A vlastně ta naše kultura tohle trochu zapříčinila, že když se těch lidí takhle zeptáte, tak vlastně je vidět, že milují svoje blízké, že na ně myslí. Ale naše kultura způsobuje, že nemáme čas vlastně mezi sebou tyhle naše pocity sdílet a skutečně je vykomunikovat. And besides that ego. Ego is the main things in the family. Uh-huh. So when they are thinking about the not thinking about the ego, then everything going to smoothly. So when they all have the ego, then make the problem in the family with the children, everything. Druhá věc, která velice často dělá ty problémy v rodině, že se nám tam vlastně míchá to naše ego, že nejprve myslíme na sebe a to vlastně potom to naše ego v těch rodinných vztazích dělá velký problémy. Že to vlastně přináší další komplikace. Já bych vám chtěla poděkovat nejenom za vaši návštěvu v České republice, ale vůbec za práci, spíš poslání, které vykonáváte pro lidi, pro lidstvo. I tobě, Pavle. Protože ty vlastně to samé děláš tady v České republice. Máš taky své poslání jako terapeut a tak dále. Takže a tobě, Báro, taky samozřejmě za úžasné tlumočení. Takže moc děkujeme. So I want to thank you very much for your visit, for your mission on this planet, what you do for your service for all the people. Thank you. A přeji vám co nejvíce síly pro další lidi. Určitě diváci budou mít zájem, tak se vám natáhne asi denní čas práce. Thank you. So maybe your working time will be longer when you will have more energy now. Yes. A těšíme se na vaši další návštěvu. Bude to dříve než za 4 roky. We are really looking forward for your next visitation. So will it be? I'm also happy to serve to Czech people. But will it be? Will it be sooner than 4 years? Yes, sooner. Okay. In 4 months. 4 months, yes. Možná za měsíc. Mějte se co nejlépe a ještě jednou moc děkujeme.